Ahoj, vítám vás u hry Lowcost. To je jakoby zkrátka, že budeme hrát za Annie. Za malou horčičku s medvídkem, Tibrsem. A koupíme si tady nějaké věci. Vítej ve vyvolávačově žledu. Dva letí. A budeme s... Tyjo, teď kde je to? Protože já teď fakt nevím. Já koupím svéčko. Jdeme s Nasusem, tak já půjdu asi tak. Já si nikdy nehraju se sirkama. Tak jo, půjdu tady s Nasusem, s Nasusem jako s tou postavou, s hráčem. 30 sekund do zrození poskoku. Jak tak to, já nevím, jestli to vyslovuje. Ale jenom víme, že to je Čech. Myslím, že to je Čech. Počkej, tady je i Xinzao. Už tam budem. Xinzao? Xinzao se stáhne. Zrodili se poskoci. Neloudej se. No. Já nechci na bot. Annie, go bot. Proč? Já nechci kde je go můj top, medvídek, já si dal to. Tebe seru. Když jsi ty na to. No, já to napíšu, no, já si nestáhnu. Nebuď strašpité. No, nejdu. Ne, nejdu. Seru. První prolitá krev. Pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. Umí někdo tohle? Tudy. Já si nikdy nehraju se sirkama. Nepřítel byl zabit. Nevíš, kde je můj medvídek, Tibrs? Tam budem. Spojenec byl zabit. Je, pardon, jsem to Hrajeme si. žel, škoda. Co se stane? Tak jo, jdem na to. Co to já si myslím, že mám nepoužila. Štěstí. Vodáka. Naštěstí nemám to daleko, takže... Mám docela málo many. Nechtěj, abych ti ublížila. No, tak jsme to asi pokonili. No a... Nebuď strašpité. Radši Rubek. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. Já nevím. Tak jako... Už. S Yasuem, který jaksi je do špatného Spojenec byl zabit. místa. No tak potom místo. Tak, jdeme si Bčko. Neloudej se. No zabili, nebo ne, nebo tak. Yasuo ne.
přítele. se sirkama. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. To máš. Ještě jednou. Spojenec byl zabit. Odskok přes potok. Přítel byl zabit. Dobrý, zvládám to já jsem. Neloudej se. Tam budem. Tím bych se asi nepracovala, ale můžeme mít pořád Ačko. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrs? Tudy. Cože? Teď jsem na řadě já. Kve? Kve? Počítej do 5. Podařilo se ti zabít nepřítele. Podařilo to sice jo, ale já jsem tady Bčka, ne na žába. Máme peněz. Spojenec byl zabit. Na vody. Fajn. Tak jdem. Nebuď strašpitel. Musíme to ty prse. To je psi. Jdem na ty prse. Tady je ty prs. Na ně, Tibrsy. Tudy. Jsem to pohnojila. Což fakt, jako chtěla jsem to udělat na nástra, i když mám nástra, Nebuď strašpitel. nevidíte, že na nástra. Já si nikdy nehraju se sirkama. Ne. Ani, ty si nikdy nehraj se sirkama. Medvídek, ty prostě. Počkej, teď mi nejde tady Neloudej na se. žába. Horší problém. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrs? Ne, ne. Proto. Jo, že teď ne. A, tamhle je ta žába. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. No tak já nevím, jestli mám celkem ty pohnout, to jako Už tam budem. ty trubky, nebo jestli tady mám zůstat. A jo, bylo to dobře, že jsem tady zůstala. Takže ta žába šla sem. Nevím, kdo to je, jestli to je žába, nebo co to je, nevím. Ale a žába Zemi a Spojenec byl címete. zabit. Já si nikdy nehraju se sirkama. Ani. Žába. Kdo se na něj koukne, toho pešek upálí. Nepřítel
Tudy. Škoda, že dneska to teče. Už tam budem. Spojenec byl zabit. Neloudej se. Žába a já nemám dost many, abych to dokázala. Nepřítel je nekompromisní. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrs? Nevím, kde je Tibrs bohužel. Takže 2 kily. 2 kily a 0 zabití, jo? Fajn, to se mi líbí. No, Vaše 3 věž asisty. byla zničena. Hrajeme si. Žábo. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. Jupí, Tibrs! Nepřítel věsní. Váš tým zničil věž. Já se ani počkám. Neloudej se. Hej, co mi tady ten čtyři? Poprava. Nebuď zkraštité. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Žábo, pojď žábo. Překaženo. Tohle? Žábo. Jdeme taky tak. Tak jo, jdeme něco koupit. 300 mají? Dáme. To je to. Dobrý, tak jdeme. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrs? Ne, nevíme. Ahoj. Pardon. Spojenec byl zabit. No, to dá do Cože? Už ho zabil, jo? Kokot. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. Nebo nebudu hrát. Počítej do 5. Pojďte, pojďte. Důrka ho neuškodí. Tudy. Tak ho půjdem. Na žábu. Našla jsem ho. Chcem na žábu. To je psina. Zabij mě. Dečko. Nehraj se světkama. Jo, udělám si to chytřený. A teď jdeme back, protože... O ne. Už tam budem.
co, nepak se na mě. Vaše věž byla zničena. Nepřítel byl zabit. Nevíš, kde je můj medvídek Tybrs? Tak pojď. Už tam budem. Tudy. Medvědí obětí. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. A kde je Bek? Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit. Přes potok. Váš tým zničil věž. Dobrý, jasno. Spojenec byl zabit. Nejdem už dát tam. Jdem na žábu. Jak vím, tak to bylo co nejde. Spojenec byl zabit. Tam. Jdeme na žába. A jdeme na žábu. Bohužel. Nebuď strašpitel. To máš. Nahodně ho dál. Že on má hlavě, to znamená tu velkou rybu, což znamená co? Žraloka. Už tam budem. Tak pojď, žábo. Tudy. Já tě mám ráda moc, žábko. Já z toho bejít, si. A vlastně se můžu. No, to ti nepomůže, to, že tam bude čekat na Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát. Spojenec byl zabit. Nevíš, kde je můj medvídek Nepřítel byl Tybrs? zabit. No tak to spíš asi za ním nejde, co? Vyladně. Neloudej se. Já si nikdy nehraju se sirkama. Nebuď strašpitel. Tybrsy! Skok přes potok. Váš inhibitor byl zničen. No, zabila mě příšera. Tak, to je to. Bratře. Šš. Překaženo. Za to se omlouvám. Můj
brother, tady. Už jsme, jo. Díváme tohle. Nebuď strašpitel. Vaše věž byla zničena. Neloudej se. Já si nikdy nehraju se světkama. Erko na něho, Erko. Našla jsem ho! Ještě jednou. Skok přes potok. Já mám takovou si nedávám. No, jeden back. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Wukong zabil. Spojenec byl zabit. Počkej, takže jako ona už chodí, já bez toho. Tam budem. Jo, kdybych věděla, komu to píše, já jdu tady. Tudy. Vaše věž byla zničena. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrs? Spojenec byl zabit. Před Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát. Nepřítel byl Buď zabit. strašpitel. Vaše věž byla zničena. Na ně, Tibrsy! Nepřítel byl zabit. Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát. Váš inhibitor bude brzy obnoven. Tibrsy! Sakra. Co jsme počítali? Co a... Ano, zrovna nás má, to se nevyměnil. Tohle. Asistence na tobě. Nevím to. Čekat to prostě. Už nebo oni nám podpůjčí? Oni nám podpůjčí. Takže... něco, co bych to být? Věc, tak si budeme muset Už tam budem. já už tam budem ani. Na žábu, jdeme na žábu. Já jdu na žábu. Žába. Ona utekla. Ne, žába je pro na přímo. Nepřítel byl zabit.
Já si nikdy nehraju se světlem. Vaše věž byla zničena. Medvědí obětí! Nevíš, kde je můj medvídek Tibrus? Nebuď strašpitel. Před Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát. Nebo nebudu hrát. Já si nikdy nehraju se světkama. Už tam budem. Nepřítel byl zabit. Neloudej se. Tudy. Tým zničil věž. Je to skvělý. Váš inhibitor byl zničen. Ty dva tam zvládnou. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrus? A! Buď strašpitel. Tak toho jsem fakt neviděla. Nepřítel Já si byl nikdy zabit. nehraju se světlama. Dvojzářez. Překaženo. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrus? Jak to? Váš tým zničil věž. Sakra. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Vyjasnění. Před Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát. Spojenec byl zabit. Nic se pak omlouvám, že ani nemluvím vědomat. Někdy mluvím, někdy říkám, že jsou středu za tím. Tudy. Překaženo. Jak nejdu? Katarino, šup, poběž.
každá barva by měla tak stát. Před Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát. Počkat, já mám super. Nevíš, kde je můj medvídek Tibrs? Ne, tak to už se nestákne. Já si nikdy nehraju se sirkama. Ne. Tudy. Váš inhibitor bude brzy obnoven. Až na to nehrozně. Neloudej se. Skvělý. Tak jdeme na ně na sus. Tak žádný na sus. Váš tým zničil věž. Která už mě zavřela. Vaše věž byla zničena. Tak, jde. Nepřítel byl zabit. Vaše věž byla zničena. Tak, nečekáme. Jasná. Nemáme skok, máme. Nepřítel je k nezastavení. Skok přes potok. Váš inhibitor byl zničen. Váš tým zničil věž. Na ně, Tibrsy! Mám se tam mohla být. Teď můžu čekat několik minut, co se tomu to udělá. Váš inhibitor byl zničen. Jeden úder. Ne, nedáme kapitulaci. Nepřítel byl zabit. Váš tým zničil věž. Nebuď strašpitel. Nepřítel byl zabit. Už tam budem. Může už lidi super poskočit? Nevíš, kde je můj medvídek Tibrs? Například ty brzo to zavolám, který to nejde. Tak, já Už tam budem. už se lidi super poskočit. Vypadni, ta hodina. Oj, pardon. To jsem nechtěla, aby se stalo. No. Já si nikdy nehraju se sirkama. Tak, už tě přibijem, no. No, tady. Vaše věž byla zničena. Nechtěj, abys si ublížila. Medvědí obětí. Spojenec byl zabit. No, prde.
Překaženo. Nepřátelský dvojzářez. Dvojzářez. Překaženo. Takže u této hry budeme končit. Zde jsme prohráli, ale byla to super hra. Tak já se s vámi loučím. Tak